Dobrý den, vítejte u videonávodu na téma rozbalovací seznamy. Při vyplňování tabulek se některé údaje mohou častěji opakovat, například v evidenci měst, krajů, států a tak dále. Aby se uživateli v políčku nabídly možnosti k výběru v rozbalovacím seznamu, můžeme v Excelu využít nástroj ověření dat. Označím sloupec cílová země, v němž chci při vyplňování řádku vybírat z několika zemí a na kartě data zvolím ověření dat. V políčku povolit najdu tzv. Seznam. Dole se aktivuje pole zdroj, do něhož umístím seznam možností. Mohu je tam napsat ručně postupně oddělené středníky a nebo odkázat na předem připravenou oblast buněk s hodnotami. Po stisknutí OK je seznam nastaven a uživatel si z něj musí při vyplňování vybrat. Pak to vypadá takto. Kromě nastavení výběru při zadávání dat lze ověřovací seznam použít pro výpočty nebo formátování dle zvolené možnosti. Například pro dynamické podmíněné formátování, kdy po výběru z buňky se seznamem tabulka separuje řádky ze zvolenou zemí. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.